Ježkovi. Haha. Přátelé, na prodej kombíčka s platnýma doklama, nejmý dobovejma SPZ-kama. Klidně k příšeru na renovaci, tak pište, protože já mám s kombíkem své vlastní plány. Rok 89. No. Všechno děje. Takže nezlobte v provozu, jo? Nebo se potkáte s takovým superbem. Vyhlášený dětské soutěže 43 a to je to letadlo, které si můžete zaplatit na letišti a proletět se s nima, takže už proletělo samozřejmě, nestihl jsem to, možná poletí ještě jednou. Thank you.
dobrý. Přátelé, odjezd na spaninovou jízdu, všude to tady kolem mě kouří, všude to tady vrčí. Brzo se zařadíme taky, tady s touhletou fešhandou rudou. Žigulí, přesně. Jo, takovýhle se jsou souhru, přátelé. Je pecka, kolik lidí to vlastně baví takovýhle auta. Když se tady rozhlídnete, tady jsou davy. Všichni se jdou podívat, všichni se jdou vyfotit takovýhle krásný autáky. To je super. Tak my se tady postupně posouváme v koloně na spanělou jízdu. Tady organizátor nějaký starý plánek. Jedeme odsud. Takhle na Prostějovský letiště, doufám, že to tam vidíte. Pak si budeme, že jo, to spodní babka zase vracet zpátky sem pro toho autokempu Bralovu Krumlova. A v tomhle videu vám ještě ukážu to, co tady píšou, to znamená letadla Z326, Z43, L60, L410 a nějaký větroně. Těším se, jsem zvědavej. A když přijedete příště, což byste neměli určitě vynechat, tak je tady dokonce možnost se proletět nad Krumlovem v tom Z43, což nevím, jak vypadá, jsem prostě zvědavej. A takže kdo máte rádi starý auta a třeba letadla a třeba byste se tady chtěli toulat na mám obracích, tak příští rok, přátelé, RVHP sraz. Dokonce u podél cest jsou tady lidi. To je král. Jo, takovýhle akce jsou pak super. Přátelé, já se vzdaluju z Prostějovského letiště, pro mě tato akce už dneska končí, protože musím zase se vrátit zpátky do práce, ostatně jako každý víkend, ale stejně tak doufám, že jste si užili toto video, doufám, že příští rok se tady s váma potkáme. Takže si přihlašte odběr, dejte si zvoneček, lajky, followy, facebooky, instagramy, teď to všechno znáte. Hlavně, přátelé, cestujte klasiku. Zdarec!